Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Určitě většině Star Wars fanoušků neutekla informace, že se v kinech již promítá poslední díl ze sequelové trilogie Zestup Skywalkera. Avšak jde i o poslední film, kde hlavní roli stvární rodina Skywalkerů. Nepochybuji ale o tom, že budou vycházet další díly z této významné filmové série. Jen si na to počkáme pár krásných let. Ale nyní k videu. Dnes si totiž řekneme 10 zajímavostí o filmu Star Wars Epizoda 9 Zestup Skywalkera, které jste možná nevěděli. Jdeme na to! Herečka princezny Leia Carrie Fisher měla stvárnit ve filmu důležitou roli, ale jak víte, zemřela na infarkt ještě před natáčením filmu. A tak se museli rozhodnout, jak ji do filmu zasadit. Avšak nevyužili CGI nebo nevystřídali jinou herečkou, ale vzali nevyužité záběry z filmu Síla se probouzí a dali je tam. John Williams, který složil hudbu pro téměř všechny hvězdnoválečné filmy, řekl, že je toto poslední film, kde zazní jeho hudba. V traileru jste určitě viděli, jak si Kylo Ren opravuje přilbu, kterou v epizodě 8 rozbil. Tato scéna však odkazuje na skutečné umění v Japonsku jménem Kintsugi, která pracuje s rozbitým porcelánem. Asi víte, když se očekává a připravuje takový film, tak nesmí být do data uvedení představen široké veřejnosti. Avšak výjimka potvrzuje pravidlo. Muž z Británie, Rowan's Hospice, byl velice nemocný a tak požádal na Twitteru, zda by se nemohl podívat na film ještě před premiérou, že už mu moc času nezbývá. Disney mu vyhověl a tak si hospice se svým synem mohl užít před premiéru filmu. Na příběhu filmu se vystřídali celkem 4 lidé. Derek Connolly, Colin Trevorrow a nakonec J.J. Abrahams s Chrisem Terriem. V traileru můžete vidět oslavu na jedné pouštní planetě, která se koná pouze jednou za 42 let. A právě 42 let uplynulo od prvního Star Wars filmu. Během prvního dne promítání vydělal 89,6 milionů dolarů. A do 25. prosince celkově vydělal 516,8 milionů dolarů. Natáčel se od 1. srpna 2018 až do 15. února 2019. Přitom většinu scén se točilo v Pinewoodských studiích poblíž Londýna. Nového droida DO namluvil samotný režisér J.J. Abrahams. A teď pozor, pokud jste neviděli film, tak radši toto video přeskočte na čas, který je zrovna napsaný, protože tato zajímavost obsahuje spoiler. Takže pokud jste zůstali všichni ti, co film už viděli, tak můžeme se na to vrhnout. Ve scéně na konci filmu promlouvají Krey hlasy ze snulých Jediů. Byly tam hlasy Obi-Wana Kenobiho, Anakina Skywalkera, Ahsoky Tano, Kanina Jarusse, Luminary Unduli, Qui-Gon Jinna, Aeli Securi, Mace Windua, Adi Gali, Luka Skywalkera a Yody. Ještě než video skončí, jedna věc na závěr. Jelikož je toto poslední video v roce 2019, na začátku tohoto roku jsem si dal předsevzetí ohledně tvorby na YouTube. Proto se podívejme, které jsem splnil a které ne. První předsevzetí. Na YouTube získat 1000 odběratelů. Tak toto se mi podařilo nedávno 14. prosince. Díky ještě jednou a doufám, že další tisícovku další rok pokoříme. Druhé. Na Facebooku a Instagramu získat 30 sledujících. Na Facebooku už nejsem, takže to nepočítám, ale na Instagramu se mi to podařilo. Děkuji. Třetí. Na YouTube a sociálních sítích být aktivnější a alespoň vydat 2 videa za měsíc. Tak tohle předsevzetí se mi bohužel nepovedlo, ale stále se snažím vydat alespoň 1 video za měsíc. I to se ale nikdy bohužel nepodaří. Čtvrté. Udělat s někým dobrou spolupráci. Rok je pryč a žádná spolupráce. Nevadí, třeba se podaří příště. A páté. Natočit video, které přesáhne 1000 zhlédnutí. To se podařilo nejen jednou, ale dokonce 5krát. A z toho 2 videa dosáhla 10 000 zhlédnutí. Takže opět děkuji vám fanouškům.
A jak to vypadá s novoročními předsevzetími na tento rok? Žádné nebudou. Proč? Dle mého názoru si myslím, že nejsou potřeba a zbytečně člověka stresují. Každý by si měl dávat předsevzetí, kdy je mu libo. Já to zkusil a to mi stačí. Přeji vám všem, abyste další rok 2020 a nejen ten prožili ve zdraví a spokojenosti. Tak tedy šťastný a nový rok a také nechť vás provází síla.